rozpočtu, který je dobrý na to, co chystáme. Protože to, co se dneska bude dít, to se tady ještě nestalo. Všechno se jednou děje poprvé. To znamená, my jsme se rozhodli, že budeme první, který přestanou věci okupovat a budeme věci osvobozovat. A první věc, kterou osvobodíme, krom toho, že máme svobodné myšlenky a vy jste sem přišli ze svobodné vůle, tak budeme osvobozovat úřad vlády. Budeme ho osvobozovat tak dlouho. Budeme ten úřad vlády osvobozovat tak dlouho, dokovať tam ty politici budou sedět, tak my budeme před nima říkat, ať ho tam tu dobrovolně odejdou. A oni dobrovolně opustí úřad vlády. Protože kam přijde světlo, tam tma odchází bez boje. A ty lidi jsou vevnitř temný, zlý, ničej nám životy, ničej nám rodiny, páchají tady lidi sebevraždy z důvodu toho, že jsou ve finančních krizích, díky kterým se politici vlastně stávají vrahy. A je třeba tyto vrahy této země, který páchají genocidu na obyvatelích této země, páchají tři genocidy, to znamená páchají, tak já jdu nahoru. No, konečně. Takže ještě jednou ahoj. Máme plán, že se tady odsud sebereme pokojnou cestou a dojdeme před úřad vlády. V dnešních ranních hodinách a dopoledne jsme na před prostranstvím úřadu vlády malovali takový nápisy. Lidi se ptali, to nám nedává smysl. Vy tady píšete, osvobodíme se, nebo osvoboď se. A lidem to začíná docházet. V momentě, kdy osvobodíte myšlenky, osvobodíte sebe, tak zjišťujete, že máte povinnost osvobozovat i ty druhé lidi. A že vlastně v té lásce je to všechno schovaný. Že nemusíme vybírat to zlo. Že nemusíme volit to menší zlo v politických stranách a tak dále. Že si umíme sami vybrat ze svého okolí a ze svého místa člověka, kterého znáte, a tomu dáte mandát k tomu, aby vás zastupoval. K tomu je potřeba i tohohle toho člověka, kdyby zklamal tu důvěru lidí, kterou dostane. Já podotýkám, že je to jiná důvěra než těch Kalousků, Topolánků, kteří řeknou, tak jsme si přivezli ten autobus těch voličů, dostal jsem těch 150 hlasů tady v té vesnici a jsem zvolený. Takže tyhle ty kandidáty už nebudete muset volit. Zrovna tak, jako je vám podsouváno, že přímá volba prezidenta je přímou volbou prezidenta. Je to podvod a je to lež. Přímá volba prezidenta, tak jak je stanovená pro člověka, který se bude ucházet o post prezidenta, je vázán 50 tisíci podpisy. Politici a politické strany, které tyto podpisy nemají, protože nemají tak velkou členskou základnu, si přesto můžou postavit svého kandidáta na prezidenta, a to jenom proto, že mají 20 poslanců v poslanecké sněmovně. Dokázali tu demokracii tak znásilnit, že dnes jsme tady proto, aby jsme tady na náměstí a vám všem řekli, že skutečná demokracie se obejde bez politických stran a bez politiků. Budeme hledat mezi váma lidi, kteří budou spravovat a budou správci této země. Každý člověk má právo si zvolit člověka, kterého zná, z místa svého bydliště. Bez kandidátů. A já vám teďko pustím, nebo respektive Miloš Cach vám pustí písničku, kterou asi nikdo neznáte. Takže poslouchejte slova, ať nám to jde trochu líp.
než pustí Miloš druhou písničku, tak já bych k ní měl, protože budeme pouštět svatováclavský chorál, to je ta druhá písnička, tak já bych ještě k tomu měl, já jsem si vzal tahák. A to, co zde přečtu, to jsou věci, které jsou ze života a de facto jsou to ty životní moudra, nejsou mé, jsou toho, kterého budu jmenovat na konci, takže jmenuje se to Hymna života a zní: život je šance, využij ji. Život je krása, obdivuj ji. Život je blaženost, užívej ji. Život je sen, uskuteč ho. Život je výzva, přijmi ji. Život je povinnost, naplň ji. Život je hra, hraj ji. Život je bohatství, ochraňuj ho. Život je láska, potěš se s ní. Život je záhada, pronikni jí. Život je slib, splň ho. Život je smutek, překonej ho. Život je hymna, zpívej ji. Život je boj, přijmi ho. Život je štěstí, zasluž si ho. Život je život, žij ho. Byla to Matka Tereza. A prosím tě, dej tam ten svatováclavský chorál. Věříme, že tenhle ten národ je národem povolaných. Byli jsme po věky věku usurpovaný. Po věky věku chtěl tuhle tu zem někdo vlastnit. Po věky věku nás napadali a byli jsme před koncem svého vyhlazení. A dneska jsme tady, aby jsme osvobodili sami sebe a aby jsme osvobodili tento národ, tuto zemi. To, co se stane zde a před úřadem vlády, ta změna, která nastane díky tomu, co se tady děje, tu si od nás vezme celý svět. Je to tady poprvé a je mi ctí tady být s vámi u toho. Takže Miloši, máš slovo. Tak vážení, já vám něco povím teda. Byli jsme včera v té poslanecké sněmovně a když jsem viděl toho Bendu, jak jedná o 80 miliardách, jako když to je jako 10 tisíc jde na místním zastupitelstvu za 5 nových hlaviček, jako pojď, jako dobrý a to. Byla tam ta paní Procházková, která na ně i na kardinála Duku podala trestní oznámení. A když něco říkala, tak ten Benda seděl a byl nervózní, že už nemůže jít domů na další jednání. A bylo na něm jasně vidět, že ho nezajímají žádné argumenty. Jak vlastně církev došla k těm majetkům, když má za ně dnes zůstávat peníze. A je tam zásadní problém. Oni chtějí schválit balík peněz pro církev, ale nevědí, co jim vlastně ještě v tom objemu peněz budou vracet.
Takže je to něco nepředstavitelného. A údajně to chtějí udělat tímto způsobem proto, že by museli zhruba jeden rok v podstatě brát žádosti a kontrolovat, jestli by byly platný. Takže je směšný, že oni chtějí 80 miliard vyhodit z okna a údajně spolíhají na to, že když by restituce proběhla špatně a nebyly by dodrženy pravidla, takže by to pak řešil soud. Takže první soud, který by byl vyřešený, tak už pan Benda bude dávno v hrobě a to bude první soud, který bude vyřešený, až to zase tady budou tunelovat, pánové. Takže oni spolíhají na ty soudy, které dneska nevyřeší skoro vůbec nic a obyčejný člověk vykrvácí díky právníkům a právnímu systému, tak oni na tento právní systém spoléhají. Takže je to naprosto nepředstavitelné, kdybyste viděli, jak hlasovali, je to opravdu jako malí děti ve školce. Tahle demokracie je naprosto nefunkční. Tady musí nastat naprostá změna v tom, jak se bude prohlasovávat mnoho věcí a jak bude řízená a spravována tato země, protože to, co se děje na úrovni parlamentu dneska, to je opravdu své vole pár lidí. Nedá se na to koukat. Chtělo by to, aby každý z vás tam šel, udělal si jeden den čas a podíval se na to, jak například tento sněmovní výbor, jak zasedal, jak to tam vypadá. Bylo velice zajímavé, že komunisti a sociální demokrati byli proti. Ale potom, když se hlasovalo, tak někteří z nich odešli. Já jsem to prostě nepochopil. Protože sice měli argumenty, proč, a měli dobrý argumenty, proč ty restituce tímto způsobem nedělat. Ale když se počítali hlasy, jestli jsou pro nebo proti, tak ani nezvedali ruce, jestli už vědí, že to nemá smysl, nevím. Ale bylo to opravdu, opravdu neuvěřitelné a stejně tak to potom probíhá ve sněmovně, protože oni tento návrh jakoby sněmovní komise vemou a předloží ho poslanecký sněmovně. A potom ho stejným způsobem, jako tady pan Benda, naprosto v pohodě 80 miliard, říkal, že to jsou tak 2 miliardy ročně, že to není moc. Zapomněl na inflaci a byl tam jeden člověk z Davu, který říkal náměstkoj paní ministryně kultury, která to má na starosti, tak ten člověk, který byl hostem, říká: pane náměstku, vy jste ale neřekl pravdu, protože to nebudou 2 miliardy, to budou 2 miliardy plus inflace, takže to budou třeba 3 miliardy. A řekl mu, že by se měl omluvit za to, co řekl, protože vlastně řekl lež. A pan Benda povídá: já si nemyslím, že by bylo třeba, aby se tady pan náměstek omlouval, že není za co, protože pár miliard navíc, to prostě je naprosto běžná věc u nich. Oni házejí penězma. Přesně tak. Já mu říkám taky fuj. Člověk by měl opravdu urazit pracky u toho, jak tam makají. A já jsem si pana... My jsme je chtěli zadržet a chtěli jsme využít paragrafu, který je v našich zákonech. Takže Honza Koral, který tam stojí, jim přečet, dle jakého zákona je chceme zadržet a jaký trestný čin páchají. Řekli jsme jim dva paragrafy. Nejsou podstatný ty čísla, ale ty poslanci museli běžet ven a museli telefonovat, takže nás jakoby prorazili. A měli jsme být statečnější a měli jsme se nechat možná zmydlit. Bylo by to ještě zajímavější. Takže jde o to, vážení občané, lidé, že tenhle princip demokracie vyhovuje jenom gaunerům. A já jsem mu to říkal, Bendoj. Říkám, vy jste dobrý matador. Vy tady házíte miliardama úplně v pohodě. On to Honza Koral potom dá na video. Takže pánové od policie tady po 53. běhají a kontrolují pořád to samý. Vozidlo na chodníku, no tak co jim máme furt říkat? Pořád je to dokola. Pořád je to stejný. Pořád posílají nový a nový lidi, protože ty starý už se mět nechtějí. Protože jsou na hlupáky asi. Takže vážení policisté,
My vám děkujeme za to. Já vím, že za to nemůžete. Že děláte svoji práci a že vám velej soudruzi kapitalisty přes ty vaše nadřízený. Ahoj kamaráde, takže už je tady bojovník. Najede sem vždycky tak 600 kilometrů, je to tak? 600 kilometrů vážení jede. To je borec. To je borec. Ten člověk asi není normální podle těch politiků. Člověče, vy nejste asi normální. Tak. Tak, dneska nemáme stojánek, jsou bojové podmínky. Není tady náš borec, zvukář. Ježíš, promiň, Josefe. Je tady. Je tady Josef. A když bych byl Janoušek, tak byste nás pustili. Aspoň na telefon. V jednom textu písně je policie, všechno tady korupcí hně. Příště na to Janouška musíte pořádně přitvrdit, i kdyby vás měli vykopnout. Jinak si z vás budou lidi dělat srandu. Jak to uděláme? Tak budu mu to držet. Drž mu to! No. Takže mám se zeptat lidí, jestli si přejou, že by měl být petiční vůz, naše bitevní vozidlo, který rozdává myšlenky v této zemi, protože média lžou. Takže si má být odstraněno. To nevadí. Nechte je. Oni mě to zase pošlou. Zase mě pošlou dva papíry, obálku, aspoň si vydělá Česká pošta. Takže po revoluci to všechno smažem. Určitě s politikama a s takovýma, který chránil Janoušky taky. Takže jedem. Já vás zdravím, kolego. Dneska si tam dáte nějakou? Výborně. Tak. My už přijímáme pokuty jenom od vašeho šéfa Kotrouše. Sedí ještě nebo už ho pustili? Tak, přátelé. S Kotroušem jsem měl svoje příběhy taky, ten mě tady před 7 lety takhle haltoval, že nemáme zábor veřejného prostranství kvůli dvěma trojnožkám s deprobednama. 5 let jsem se s nimi soudil, všechny soudy mě odsuzovaly, až ústavní soud na 3 A4 sepsal, jak jsem byl perzekuován od těch nejposlednějších strážníků v hodnosti vraníka, až po nejvyšší správní soud, který řekl, že jsem se sice ničeho nedopustil, ale měl jsem jet podat vysvětlení k tomu, co jsem neudělal do Prahy, což jsem odmítl. Takže takhle tady marní čas a mrhají vašimi penězi, kdo jste tady Pražáci, tak je, vemte ty kluky a doprovoďte je někam, ať si jdou na pivo radši a zaplaťte jim pivo. Jinak mají asi prachu dost a jak je vidět, tak nemají do čeho píchnout. Pojďme se bavit! Jdeme na to! Už jsou tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy, a plán se daří, snadnou si kořist dělí, na místo tváří, koukáš jim do prdelí, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma, a z lidí šašky, z vyžilých ženských dámy, a tyhle splašky, chtěj do Evropy s námi. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem snil a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo
ošidil. Jsou tu snad navždy lháři a sliby leví, pod rouškou pravdy křivá se huba šklepí, infekce doby, nadvláda uniformy na čtyři doby, z reformy do reformy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu zas někdo znárodnil. Ale ještě je tu Vašek, Vašek Havel, hurá! Teda vlastně už není. Pozdě mi svítá, co umí kariéra, na hradě vítá soudruha premiéra, Viktor Kuvistřích, v uších mi klíče zvoní, tak proč jsme v pytli a za vodou jsou oni? Upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělal homonyma a z lidí šašky, a z komediantky dámu a mezi splašky, bejt král fajn připadá mu. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Pravdu jsi, Vašku, uhodil. Neřád, co škodil, rudej byl za husáka, bundošku shodil, dnes modrýho má ptáka, za svýho fleka, klidně za spráchu udá, sladké jak veka, pod kůrkou šmejt a zrůda, upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma a z lidí šašky, z vyžilých ženských dámy a tyhle splašky, jdou do Evropy s námi. Pro tebe, táto, a pro svý děti malý, spláchnu to bláto, jak jsme si vždycky přáli, vždyť máme právo. A co mají vlastně oni, lži dává sílu, kdo se říct pravdu bojí. Upřímnost masky, s odvahou anonyma, z pravdy a lásky, nadělaj homonyma a z lidí šašky, z vyžilých štětek dámy a prázdní tašky a uplakaný mámy. O tom, jak žít si budem v zemi svobodný. Tisíckrát státu svým jsem sněl a hrdej byl. Tohle je našim snům tak málo podobný. Zase nás někdo ošidil. Když pravdu znárodnil, do tváře uhodil. Paráda. Já mám dneska zodpovědnou funkci. Stojanku mikrofonu tady borce umělce. Tamhle vidím finanční poradenství jinak. My víme, jak jinak, že žádný nebudeme potřebovat, protože zabývat se takovýma věcmi je v životě úplně zbytečný. A oni nám řekli, že ne. A vypadá to tady, jak vypadá. Takže jdeme na další. Samej bordel, přesně tak. Samá herna, samej bordel a bordely v parlamentu a všude tam, kde jsou politici a peníze. Já vám řeknu takový malý příklad. My jsme se tady jako učili, jak se to dělá, jo, v tom 89, 90, 91 a jakože dodnes. Kdyby byl zájem a nechtělo se rozkrádat miliardy a ničit statisíce a miliony lidských životů, tak třeba, co se týče těch heren, stačilo juknout do Itálie. Já když jsem tam žil, tak první léta přijeli za mnou nějací kámoši a vytáhli jsme si karty takhle v pizzerce a vyhodili jsme pár drobných a oni pak vyhodili nás ven, že si nenechají zavřít podnik. A vysvětlili nám, že tam je hazard v celé Itálii, která měří, já nevím, snad 2000 kilometrů, ta jejich bota, tak je tam povolený pouze ve třech kasínech, a to v Miláně, v Řím, nebo v Neapoli, v Římě a v Miláně, říkám to správně. Na třech místech v celé Itálii si můžete naházet prachy do automatu a utratit si je svobodně. Tady před každou školou, v každý hospodě, na každém nádraží, všude, a máme tady nejlepšího ministra financí světa a celou kohortu nedočkavých nových v
vládců, socanů, komunistů a různých jiných dacanů, ale nikoho nenapadne podívat se do Itálie a zastavit ten kolotoč, ve kterém mizí jako opravdu v odpadové rouře osudy poloviny našeho národa, protože tím gamblem si prošlo strašná spousta lidí. No a teď si dáme písničku, když si trošku zagamblujete, třeba tady někde v první hospodě na Růžku, aby z toho měli ty politické strany na ty billboardy, aby nám pak vymlátili mozek z hlavy ve volební kampani. No tak, tak snadno se vám může stát to, co se stalo jednomu chlapíkovi, který mu říkali Franta Čutora. Říkají mi Franta Čutora, měl jsem doma exekutora, takovýho nobl pána, nechal mi jen kousek lana, netřeba mi volat doktora. Takovýho nobl pána, nechal mi jen kousek lana, netřeba mi volat doktora. Jeden tomu chvíli nevěří, když stojí z druhé strany u dveří. Jen vzpomínky mi na dům zbyly, co jsme s tátou postavili, dnes v něm někdo jinej večeří. Vzpomínky mi na dům zbyly, co jsme s tátou postavili, dnes už patří čísi netéři. Z obrubníku před Kauflandem pozoruju svět, jak s ním kola trhu otáčí. Těžko někdy padlej anděl najde cestu zpět, když ho v letu takhle zmrzačí. A hele Věrka, kdysi rudej květ, mi skotval do 85. Po vůli všem kádrům byla, a když se krása vytratila, nezbyl nikdo, kdo by Věrču zved. Po vůli všem kádrům byla, a ulice jí věnem zbyla, když prdelí se otočil v ní svět. To Péďa, to je jinej kaprňák, dával fízlům pěstí na prňák. K 18 za husáka přidal 6 za 2 paka, co ho svezli v nějakých fakturách. K 18 za husáka přidal 6 za 2 paka, když ho svezli v nějakých fakturách. Z obrubníku před Kauflandem pozoruju svět, jak s ním kola trhu otáčí. Těžko někdy padlej anděl najde cestu zpět, když ho v letu takhle zmrzačí. Zmrzlý s partou karton cucadlim, to jsme kurva pěkně dopadli. Samec s kosmetickou vadou teď nám po barácích kradou, když už republiku rozkradli. Samec s kosmetickou vadou teď nám po barácích kradou, ti, co republiku rozkradli. Z obrubníku před Kauflandem pozorujem svět, jak s ním kola trhu otáčí. Těžko někdy padlej anděl najde cestu zpět, a vaše pohledy mám vůbec nejradši. A já jenom dodám k téhle písničce, že z ministerstva financí jsme udělali Kalouskovou hernu asi brzo. Jako přední, která bude v této dny. Mě by hned napadlo, co by tam mohli hrát. Mohlo by se tam sejít víc a mohl by tomu předsedat třeba ten pán z hradu a mohli by hrát ruskou ruletu, co říkáte? No. To je poslední herna, kterou bych tady chtěl vidět. A tohle bych dal místo nějakých potřeštěných, vyvolených nebo něčeho a posledních, nebo 6 ran do klobouku by se to mohlo jmenovat. No jo, já tady mám za chviličku sraz s jednou dramaturgyní, tohle. Lení si tady někde? Ona se teď asi nepřihlásí. To si ty kočko, poslední ti bylo 10 víc. No, takže dobrý, já jsem si říkal, že se na mě zamilovaně dívá nějaká nová holka a nic novýho. Takže, výborně, jdeme na to. To je poslední námět tady na nějaký nový program do televize, jo. Já si myslím, že těchhle 6 ran do klobouku, že jo, ze 7 rany o revolveru. Ale jinak my jsme nenásilní. Samozřejmě my bychom to jenom prostě zamkli tam. Tak jdeme na to, poslední písnička, kterou vám zahraju, než vám kluci něco řeknou, tak by měla být asi ne ode mě. Tak mi to drží, já už mě bolí záda. Tak
cesta je prak a štěrk a udusaná hlína. A šedé šmouhy kreslí do vlasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná. A pírka touhy z křídel Pegasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná. A pírka touhy z křídel Pegasů. Cesta je bič, je zlá, jak pouliční dáma. Má v ruce štítky, pase Stanyho a z očí chtíč jí plá, když háže do neznáma. Dvě křeké snítky rudých Klatyho a z očí chtíč jí plá, když háže do neznáma. Dvě křeké snítky rudých Klatyho. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli. Mé oči uviděli tu strašně dávnou vteřinu zapomnění, seržante mávnou. A budem zasvěceni, moriturite salutant, moriturite salutant. Tu cestu dál jsem šel, kde na zemi se zmítá a písek víří, křídlo holubí a marš mi hrál zvuk těl, co uklidnění skýtá a svědách míří, které zahubí a marš mi hrál zvuk těl, co uklidnění skýtá a svědách míří, které zahubí. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou vteřinu zapomnění, seržante mávnou. A budem zasvěceni, moriturite salutant, moriturite salutant. Cesta je ter a prach a udusaná hlína. Mosa zná včelka od vlkodlaka, rezavý kvér, můj prach a sto let stará špína. A těsně velká a bílá oblaka, rezavý kvér, můj prach a sto let stará špína. A těsně velká a bílá oblaka. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli. Mé oči uviděli tu strašně dávnou vteřinu zapomnění, seržante mávnou. A budem zasvěceni, moriturite salutant, moriturite salutant. Já bych chtěl poděkovat, abyste taky zatleskali tadyhle Josefovi Motloj, který nám tady tu techniku už dva měsíce nebo tři měsíce půjčuje. Takže Josefe, tohle bude pro tebe potlesk. Možná, že ty reproduktory pak bude muset všichni dohromady koupit, protože už je jednou zpravoval, jo? Za chvíli se to rozpadne, protože boží bojovníci, to je hodně velká nálož. A pak přijede tenhle borec a já mu musím držet mikrofon, to neměl ani Michael Jackson, takového držíče, člověče. Já mu ti uvolním chvilku ruku. My máme štěstí dneska, že Pepíno šel kolem a měl nářadí, protože já jsem se s ním bavil a říkal, že bude v práci, znáte to z toho filmu, ne? Máte štěstí, že jdu kolem a mám nářadí. Takže měl nářadí, tak mě tady zapíchnul, jinak bych zase jel zpátky do Zlína na Valašsko a prostě tu kytaru bych asi nevytáhl správně. Takže Pepík, to je ten chlapík, díky kterému nás, vás, kluky a všechny ostatní můžete poslouchat. Pepík nazvučuje strašným způsobem auta, že by na to měl mít zbrojní pás. A 5000W pouští 5000W pravdy do vás, do lidí, kteří ještě jste nehodili flintičku do žita, ani svůj hlas do špatné urny nechcete hodit. A já jsem si koupil knížku od Karla Kryla, jmenuje se Zeměl hostejnost a jsem asi na 25. straně a četl jsem to snad 6krát už, protože vždycky, když zalistuju zpátky, tak si řeknu sakra, tohle řekl dobře, to jsem si ani
ani nevšim. A Karel Kryl tam říká a pomohl mi odpovědět dneska jednomu kamarádovi, který říká, že se na to nevykašleš, do Prahy jezdit, je tak hezky, to je, my máme bazén doma, pojď, ukrylujem si večer něco. Tak jsem vyšel s moudrem Karla Kryla, které Karel tvrdí, že už je 2500 let staré, dokonce tam jmenuje toho klasika, který to řekl, a řekl jsem mu, víš, příteli, když nebudu chtít být tak hloupý, abych se angažoval a chtěl něco změnit, tak se musím smířit s tím, že mi budou vládnout mnohem hloupější. Tak na mě koukal, ještě teď nad tím ve Zlíně přemýšlí a doufám, že příště už to bude se mnou. Hezké odpoledne! A jestli tu je ještě někdo, kdo nemá moje CDčko, tak za poloviční cenu Tomáše Kluse si můžete koupit písničky, které skutečně odboráři tady pouštět nebudou, jo? Tak do za váma dolů. Máme DVDčka. To budou pouštět jiný odboráři. Tak, takže, vážení, tamhle musím poděkovat tady klukům z NVOčka, který nám tady zpracovávají. Já jsem byl včera na takovým malém rádiu tady Honzi Korála, tak jsem se tam vykecal. A manželka mě říká, že furt jenom žvaním. Já za to nemůžu, prostě tak mě tam dovedl život, tak co mám dělat? Když budu držet hubu, jak oni potřebujou, tak si myslím, že to tady budou válčit ještě nějakou chvíli a pak utečou za hušákem. Na ten jeho ostrov a nás tady nechají, ať se tady perem o kus chleba. Takže je tady Honza, já bych mu chtěl poděkovat a už jsme čím dál lepší, protože máme online přenos na internet, takže brzo nahradíme Českou televizi za prodanou. Takže Honzo, pojď na to. Já teda nevím, ahoj všichni, já nevím, jaký tady máte ještě přesně program, ale mě právě napadlo pár zajímavých věcí vzhledem k té včerejší zkušenosti. Jak by se to dalo trochu posunout dál? Včera se stalo to, jak už Miloš říkal, že jsme se pokusili zadržet těch 10 poslanců, včetně paní ministryně kultury, díky tomu, že páchali trestní čin zneužití pravomoci úředního činitele a porušení povinností při správě cizích věcí. No a bylo nás tam 5, jich bylo 10, takže nám zkrátka utekli. A policie neudělala nic jiného, než že nám 2 hodiny zadržovala občanky a pak neudělala vůbec nic. Měla je zkrátka zadržet na 24 hodin a požádat poslaneckou sněmovnu o to, jestli je má zadržovat dál a vyšetřovat nebo ne. Takhle je to podle zákona, takhle se to mělo stát. Nože, a my můžeme teda se to pokusit zorganizovat trochu líp, protože tohle to bylo opravdu taková hodně rychlá akce. No a o tomhletom zákoně o církevních restitucích, kde jde skutečně o mnoho desítek miliard korun a o opravdu velký změny, tak ono se o tom bude jednat dál, bude se o tom pak určitě jednou v té poslanecké sněmovně hlasovat. No a oni ty všechny naše zákony, které tady v té zemi jsou, tak nejsou všechny úplně špatný, stačí je jenom používat a uplatňovat. No a takže, když nás tam bylo včera 5 na těch 10 poslanců, tak až se bude v té poslanecké sněmovně hlasovat, tak jich tam bude potřeba na to prosazení tohoto zákona něco kolem 100 a více, dejme tomu 105, je teďka ta většina. Takže by bylo potřeba, že si pěkně zjistíme to datum a bylo by dobré, aby se nás tam teda sešlo před tou poslaneckou sněmovnou přibližně tak 1000. Nebo aspoň 500, na každého poslance jeden. No i 2, no některý jsou trošku silnější, to je pravda. Tak těch pár set lidí by bylo potřeba. Já myslím, že by se nám to mohlo povést zorganizovat. Mimochodem, ten zákon o těch církevních restitucích je zcela určitě jenom jeden z mnoha, jeden z většího množství zákonů, které jsou de facto protiústavní, které jsou v rozporu s mnoha dalšími zákony, takže těch důvodů pro to zadržet ty poslance každou chvíli něco. Jo, teďka se zase
začíná rozjíždět ta takzvaná daňová reforma, která nespočívá zkrátka v ničem jiném, než že se zvýší daně. Teďka v posledních dnech se koná summit Severoatlantické aliance v Chicagu, kde opět zase se rozhodlo, že budeme platit spoustu peněz za afgánskou policii. Do toho ty církevní restituce, což je prostě taky miliardy korun z rozpočtu, jako to už je fakt hrozný, jako co už na to říct, jo? Jako na co ještě čekat. Aha. Dobře, nevím, nevadí. No zkrátka. Takže zjistíme to datum na těch stránkách poslanecké sněmovny, kdy se o tom zákoně bude hlasovat. Ono to bude ještě pár měsíců trvat. Jenomže potom nastane problém. My budeme chtít zadržet poslance a měli bychom je i hned předat policii. Jenomže včera jsme zjistili, že policie nefunguje. A vzhledem k tomu, že jsme podali trestní oznámení na všechny politické strany, prezidenta a tak dále, je to už měsíc a nic se neděje, což znamená, že tady nefunguje. Nefunguje demokracie, nefunguje policie, nefungují soudy, nefunguje státní zastupitelství. Což znamená, že nastává čas na uplatnění článku 23 listiny základních práv a svobod, která je součástí ústavy, což je náš nejvyšší zákon. A ten zní způsobem, že občan má právo se postavit na odpor tomu, kdo brání ústavnímu, kdo porušuje řád daný listinou práv a svobod. Tak, občan má právo se postavit na odpor proti tomu, kdo porušuje řád daný listinou základních práv a svobod. Vtip je v tom, že on není dán definován způsob, jakým způsobem je možno se na ten odpor postavit. Samozřejmě to musí být takový způsob, který bude účinný. No a takže až zatkneme všechny ty poslance vládních koaličních stran, taky asi budeme zadržovat tak dlouho, dokud tady nebude obnoven ten ústavní pořádek. Takže to je takovej nápad. Jako nevíme, jak to dopadne. Záleží to na vás. No jasně, no to není tak jednoduchý. My tam jsme denně, na tom Klárově, a asi nás budou chtít vyhodit. Ne, asi, oni to prostě chtějí udělat, mluvili o tom, už si hledají ty zákony, už si hledají ty kličky, jak to udělat. Ten důvod je, že tam poškozujeme trávník, k čemuž sice dochází, ale ve srovnání s tím, co se děje v okus dál v té poslanecké sněmovně. Bráníme se! Jasně, my to dokážeme, my to uděláme sami, tu rekultivaci. My to uděláme mnohem hezčí, samozřejmě, že je to možný. Ale oni nás kvůli tomu nejspíš násilně vyklidějí. Nejspíš zítra nebo pozítří. Takže kdybyste náhodou neměli co dělat, tak tam pojďte s náma bránit aspoň tu listinu základních práv a svobod. Pojďte si postavit. Takže jenom poznámka nakonec. V posledních několika dnech se stalo ve Frankfurtu to. Ve Frankfurtu v Německu, kde sídlí Evropská centrální banka, tak tam desetitisíce lidí protestují proti tomu, jak ta Evropská centrální banka vysává peníze. To je mimochodem, to se děje zrovna taky v současné době, prochází už několik měsíců ten zákon těma našima komorama, kdy se má odsouhlasit to posílání vlastně přes 200 miliard do Bruselu v momentě, kdy si to ta Evropská centrální banka usmyslí, že je chce.
1/5 státního rozpočtu za rok. Jasný, 1/5 našeho rozpočtu za rok, no šílený. To je taky nějaký trestný čin. To. Krádež. Lumpárna, zlodějina. 80. Je nás míň. 80. Takže tam se stalo to, že ty policisti, kteří tam původně měli stát proti demonstrantům, se postavili na jejich stranu. Proti armádě. Nevíme, jak to tam je teď, nevíme, třeba se to trošku zase nějak rozpustí, jo. Ale i v té Americe, v těch Spojených státech se dělo to, že veteráni z válek v Iráku a podobně, vojáci vysloužilí policisté, hasiči, se stavěli na stranu těch lidí, kteří tam dělali ty okupace Wall Streetu a podobně. Už je to tady! Už je to tady! Takže pánové policisté, pánové příslušníci České republiky, jste trošku pozadu, trošku dost. My chápeme, že máte dlouhé vedení. A přitom je ta naše země tak malá, zřejmě je to hodně zamotaný. A vysokorychlostní internet máme už i my, tak proč ne vy? Ještě jsem si vzpomněl, tady máme tady DVDčka s videama s Hordurem Torfasonem a ten se na podzim roku 2008 sám postavil před islandský parlament a začal se tak jako tady chlapíci na náměstích a tak jako my třeba různě na internetu ptát lidí, co se to děje a co se s tím dá dělat. Trvalo jim to 3 roky, než dostali ty svý zločince z toho parlamentu před soud. Teď se tam pořád ty soudy dějou, furt to ještě není vyřízený. Ještě to nejspíš bude trvat. Trvalo jim to 3 roky, my se to pokoušíme zrychlit. Nevíme, jestli to bude. Možná to ještě nějaký čas bude, no. Takže, ale uvidíme, třeba se stanou zázraky. Takže to bylo všechno, připojte se k nám na Okupaj, dívejte se na stránky www.sk.de.cz a www.okupajcheck.cz a uvidíte, co se děje. Tak ahoj zatím. Tak. Paráda, já děkuju Honzoj. A je to přesně ono, protože tam ty policajti sundali helmy a postavili se čelem obráceně a to přijde tady taky. Oni ty kluci se na to těší, ale potřebujou, aby se tohlo, a my to dokážeme, vážení. My s tím pohnem. A už je to tady. Už je to tady. Už je to tady. Už je to tady. Ono to přijde. Oni se tady probudějí, ty lidi, protože po těch deformách, co tady soudruzi kapitalisti připravujou, já, když jsem včera viděl toho Bendu, tak tomu věřím na 100% prostě. Zákony ho prý nezajímají, Bendu. Nezajímají ho zákony. Jo, takže máme to natočený. Honza Koral to zpracuje, takový ty dobrý šoty. Už to tam jede, jo. Ale ono bude dobrý vystříhat takový ty, já ti dám ještě to moje a jo. Výborně. Ale on je hrozně rychlý, on ten kluk vůbec nespí. Oni to dělají za prachy a my s přesvědčení a srdcem a o to jsme silnější, no. Tak to prostě je od Boha daný. Takže já pojďme nahoru a víte, co vám ještě musím říct? Stala se taková věc, my jsme dneska se zde došli okolo úřadu vlády a představte si, že tam se na tom tramvajovém pásu takhle prosáklo, nevím, jak se to stalo, takový velký nápis mezi kolejema, osvoboďme se. Takže, tak se to tam nějak prosáklo a ještě taky na Klárově, na těch tramvajových pásek už to začíná. Májové měli pravdu. Já tady navážu na Miloše, který mluvil o tom, že se ty policajti postavili
čelem nebo zády k lidem a čelem proti nepříteli. A já jsem tak přemýšlel, protože my jsme byli na těch odborových manifestacích všech. Dokonce se někde objevilo v nějakých plátkách, že neexistuje manifestace, kde by se neobjevil nějaký poner s nějakou skutečnou demokracií a tak dále a nenarušoval ty jejich pokojné manifestace. A tím, že jsem na všech těch manifestacích byl, tím, že jsem měl tu čest se přesvědčit, které alternativy pracují s kterou politickou stranou a tak dále. Notabene jsem měl možnost se před rokem setkat s panem Zavadilem. Minule jsem vám říkal před Českou televizí, že mám i na něj telefon a tak dále, už mi ho opravdu nezvedá. Protože i před tím odborovým barákem jsme mluvili o tom, že je potřeba stávka. Že je potřeba, aby se odboráři postavili za tenhle ten národ a za ty lidi, kteří makají na těch stavbách a nemají ty výhody a ty benefity, co si odboráři vyjednají. Protože nejsou sdružený v těch odborových organizacích a tak dále, protože se bojí je založit na tom pracovišti, kde pracují, protože ta pracoviště je tak malý, že sehnat tam tři lidi, kteří vás nepodrazejí, aby vás ten zaměstnavatel nevyhodil, to je de facto nadlidský úkon. A tak jsem si říkal, odboráři, nepodpořej tyhle ty lidi, co jsme tady. Nepodpoří to policie, protože oni nemůžou. Tak kdo nám vlastně pomůže? A zjistil jsem, že si musíme pomoct sami. Že my musíme být příkladem všem těm lidem, kteří ještě dneska váhají, kteří dneska tápou. Policajti, kteří tápou. Dneska jsem se setkal s policajtem, který řekl, no když dostanu příkaz, tak budu střílet. Já říkám, to je hezký. Před chvilkou jste mi řekl, že jste sem přijeli, protože tady hlasitě hraje pa a že ta hudba mohla zbudit dítě tamhle v tom okně a tak dále. A já jsem řekl, že vám je, že je mi to líto. Takže jsme tu hudbu stlumili a vy mi teďko řeknete, že budete střílet do lidí, když dostanete ten příkaz. A co když zrovna v tom davu zastřelíte maminku od toho dítěte, která přišla o sociální dávky, když zastřelíte rodiče z jiný té rodiny, kde se stará o to dítě a už nemá z čeho, tak jde ven, jde do těch ulic a hledá tam tu pomoc, těch druhých. Takže co budete dělat, policajti? Já se vás ptám veřejně, budete střílet do lidí, budete ty lidi mlátit, anebo se postavíte čelem proti nepříteli? A to mě dovedlo k myšlence. Víte, kdy vznikne generální stávka? Generální stávka vznikne tehdy, když policie České republiky odmítne mlátit lidi na náměstích a v ulicích. Ten okamžik, kdy policie odmítne svůj rozkaz potlačit lidi, kteří jsou na náměstích, v ten okamžik vznikne generální stávka! A já vám tady přísahám, že udělám všechno proto, aby ta policie byla na naší straně a aby ta generální stávka byla co nejdřív. Protože každý měsíc se tady hraje o jejich, nebo o našich, 20 miliard. Oni nám z kapec kradou každý měsíc 20 miliard korun. To máte reformu zdravotnictví, to máte důchodovou reformu, to máte zmražení daně z přidané hodnoty. A všechny tyhle ty věci se nebudou dít, když politické strany a jejich politici nebudou mít tu moc těch 20 miliard každý měsíc rozkrást. O tom to je. Je to o našich penězích a je to o naší svobodě. Takže generální stávka bude. Ale záleží to na policii. Takže další řečník je tady.
Tak ani se skoro nemusím představit, protože už jsme se viděli v březnu, v roce 92, 91, 90 s revolucionáma, nářima svatého Václava. Čili pozdravuju vás revoluční národní listy, které v každé době a za každých okolností byly se svým národem. Dále, protože sami víme, už od dob Mnichova, já nevím, starého Rakouska, co je to cenzura, tak vám můžu říci, že neméně jako v roce 68-69 řádí dneska. A my to pocitujeme. Dokonce jim vadilo i to, když jsem vzpomenul 14. května nebo 15. května, teď vám nevím, a psal jsem vzpomínku na velkého básníka Viktora Dyka, který byl senátorem, taky mimo jiné. Ta vzpomínka obsahuje verše, které si musíme zapamatovat jako národ. To znamená, jsem země, matka tvá, opustím-li tě, zahyneš, opustíš-li mne, nezahynu. A tak překročíme k tomu, co i předřečníci řekli, to znamená, v jakém stavu existujeme. Strašně bych si přál, aby jako v dobách, i když jsem tady s takovým megafonem kdysi dávno hovořil, jsme opět naplnili náměstí. Přesně před 20 lety jsme tady demonstrovali za záchranu Československa, za naši země, kterou ti pánové, kteří ji rozbili, nezakládali. To byli veliké, skuteční velikáni našeho národa, kteří tuto republiku založili. Oni nemají právo zastupovat tuhle zemi. Ani v parlamentu, ani v nějakém senátu, nebo kdekoliv. A tak budou i krajské volby, tak na krajích a tak dále. Chtěl bych zdůraznit jednu věc. Marně v národních listech jsem vyzýval i dokonce mimo parlamentní strany, aby jsme všichni šli k pumpám. Kolikrát jsme tady byli, tady s kolegou možná, jestli si vzpomíná, pamatuje, ahoj, ahoj, zdravím. Někdy jsme si jeli s Petrem Cibulkou a tak dále, že ano, tady kolega si to pamatuje. Nicméně, chyba byla v tom, že příležitost se nedala národu, neboť vy, lid této země, jste svrchovaným pánem a ne halda zkorumpovaných grázlů, kteří ničí tuto zem, ničí naši ekonomiku, ničí celé rodiny a vlastně způsobují nenahraditelné ztráty, které budoucí generace, naše děti, budou těžko nahrazovat. Proto je dobře, že mezi náma jsou mladí lidé. A já i ve své redakci vítám také mladé lidi. Nyní posilujeme taky to, aby tam byla kulturní fronta, což zajímá pana kolegu. Jeden ze zpěváků, dokonce operních, takže nám likvidují i opery a vůbec divadla a dělá to mafie a dělají si z toho šolíky. Místo, dalo by se říct, takový normální kultury, jo. Takže pan kolega třeba taky o tom něco ví, že jo. Jako za bolševika, ano, máte pravdu. A protože lecos pamatuju, on je rok 69 a zrovna tomu veliteli jsem tady připomněl. Támhle do prvního podchodu nás hnali policajti a měli jsme v tom dubnu 69 to plno od sprejů a ty byly vysoce nebezpečný vůbec pro organismus a tak dále a měli jsme to plný oči, plný kecky. A to jsme byli mladí, bylo nám 20.
Vyzývám i ty 20-leté, aby se k nám připojili. Vyzývám naši mládež, protože my už starší to tak úplně nedotáhneme. Jo, prostě budeme umírat, protože máme toho taky dost. Ještě ne, ale já se pokládám za mladýho. Taky mám mladou přítelkyni ze zdravotnictví a můžu vám říct, že přitáhneme sem sestřičky. A ne ty, zprofanovaný pane doktory. Jo, čili ty, ano, jenom tak. Já dokonce vím, proč to udělal, protože zdravotní sestra ta nejlépe rozezná orgasmus od infarktu, že? Jo, pardon, jako doufám, že jsme to všichni zletili. Ano, ano, jako český národ, ten, aby se množil, aby se nenechal přemnožit nějakými etniky, kteří sem nepatří. A dále, vážení přátelé, byly by to špatné národní listy, kdyby se dali. Můžu vám říct, že za poslední let, a hrozně rád bych, aby pan kolega taky, protože jsem si vážil, a tady jsem se objímal s Karlem Krylem v roce 90, v prvních dnech. Mám ho od roku 60, tuším 7 nebo 8, tak nějak jsme se potkávali. Takže můžu říct, kdo zabil Kryla, víme. To nezabil infarkt, úplně něco jiného to víme. Čili klobouk dolů, ať zazní písničky jeho, ať nás budou provázet do pravé generální stávky. Ale to musí být celý národ musí povstat proti zlu, nenávisti a zradě. Děkuji za pozornost. Čele klaka, pak snusný rodiny a náruč chryzantem. Černý saka a žena hrdiny v podpaží s amantem. Kytky v dlaních a pásky smuteční si vítu před branou. Ulupěl na nich pak síně taneční s bolestí sehranou. Co tady cívíte? Vlezte mi někam, co pak si myslíte, že na to čekám? Co tady čumíte, táhněte domů, pomníky stavíte, prosím vás, komu? Jednou za čas se páni ustrnou a přijdou poklečet. Je tu trapas, když pozou mi strnou, zkouší zabrečet. Pak se zvednu a hraje muzika, písničku mizernou. Ještě jednou se trapně poliká nad rubem s lucernou. Co tady čumíte, zkoušíte vzdechnout, co pak si myslíte, že jsem chtěl zdechnout? Co tady cívíte, táhněte domů, pomníky stavíte, prosím vás, komu? Nejlíp je mi, když kočky na hrobě v noci se mrouskají. Jež to s těmi, co střílej po sobě, vůbec nic nemají. Broukaj ten se a nikdy neprosí, neslouží hrdinům. Žádný věnce pak na hrob nenosí neznámým vojinům. Kolik vám platí za tenhle nápad? Táhněte raději s děvkama chrápat. Co mi to říkáte, že šel bych zas rád? Odpověď čekáte, nasrat, jo, nasrat. Tak určitě jste si všimli, že se změnil stojánek. A Miloš tady říkal, že tohle neměl ani Michael Jackson. Ale já vám musím říct, pro mě je daleko větší čest držet ten mikrofon Zigimu. A zrovna jako stojánek přede mnou pozdravil policii, tak zdravím jí taky. Jednou půjdete s náma! Teď je otázka, kam my půjdeme, ale že jo, to ještě taky trochu záleží na nich.
Tak jo, bylo by dobrý, kdybyste šli s náma a my neměli na rukou želízka v té chvíli, takže... Chodili nás různě, tahali nás po zemi, jo, zatýkali nás, obviňovali nás a pak bez omluvy, když se prokazovalo, že je to všechno persekuce ze strany policie, ale ne těch lidí, kteří tam hledají práci a nikoli v vybití ve svých násilnických choutkách, i takoví se mohou u policie objevit, tak jsme prostě žasli nad tím, jak ty policejní špičky jsou úžasně krásně řízeny. Tehdy je řídil nějaký Stanislav Gross, který ukázal, jak se dá zlegalizovat miliarda nakradená v politických funkcích. No, rád si myslel, že to zkusí taky, ale standard, ten byl jenom jeden přece, co říkáte? No, četl jsem úžasné věci, já jsem tahal z kriminálu Vláďu Hučína, našeho kamaráda, kdybych byl sám, tak bych tam byl s ním, ale protože nás bylo dost, tak jsme ho vytáhli, podařilo se to. A tehdy na objednávku ČSSD zasedla vláda Miloše Zemana a řešila Vladimíra Hučína, tehdy kapitána BIS v Olomouci, že neustále upozorňuje na hrozící levicové nebezpečí a na to, že se tady účastní ultralevice všelijakých trestných činů a že do toho, jak si spadá i politická strana KSČM. No to se vám začaly dít věci, vyřešili ho tak, že ho zatkli a dnes se rád přirovnává k Hučínovi a k Tymošenkové a nevím, koho všechno ještě vytáhne. Já si myslím, že nějaké srovnání by se dalo snést jedině s další reinkarnací Ježíše Krista, který kdysi měnil vodu ve víno a rád ten udělal další krok, další stage a on mění víno v miliony korun. To je něco fantastického, tohle ať nás naučí, protože my skutečně by se nám hodili nějaký prachy, co říkáte? Takže křišťálově čistý. Říkal, že prý je to na politickou objednávku. Já říkám ano. Byl doktor Rád zatčen, obviněn, sejmut na objednávku, ale ne na politickou. Já myslím, že to bylo na objednávku voličů. Už bylo potřeba někoho zavřít. Na naší objednávku ho zavřeli. Já tomu chci věřit. Já chtěla, aby ho zavřeli. Takže dobrý, jdeme na to. Sociální vymysleli v roce 97, že tu krize žádná nebyla, vzali 5 000 milionů z našeho rozpočtu, 5 miliard a dělali revitalizaci. Jezdili po svých kamarádech estébáckých a tomu dali míň, tomu víc, tomu nic a 5 miliard bylo pryč a já jsem ve stopaře z Ostravy a on mi líčil příběh, jak byli u nich v ostravské fabrice a udělal jsem na to tuto písničku. Levá dva! Sami šumny saka a nobl kravaty, na ty chabry musíš makat synku ty. Dnes je velká sláva, slovo náš podnik zachrání, investice zdravá a spontánní. Levárna, přišel i náš starý, ten chudý bohatý, na kapičko staví buchty kozatý. Už rozlítla se brána, divadlo perfektní, snad jen z aurory rana je to kompletní. Přijela k nám vláda a mý polaví záda necítí. Jedem! Hop, hej, hop! Hop, hej, trof! Pozoruju kluky, v řadách jsou nacpaný, na monterkách puky v kapsách nasrany. Už mafia se vítá, pár kroků přede mnou, boha už mi svita, kam mi prachy jdou. Přijela k nám vláda a mý polaví záda necítí. Povedená vláda, co tvý polaví záda necítí. No, no. Z pohodlí limuzín a ženě haňba, za ně haňba. No IQ žádná třída, jen loktě špičatý, navoněná špina přes noc bohatý.
začumíš jak cip, táhne z tebe chlast, upec se bys chcip, úplná truska chlap, jo to je naše vláda, co mi polaví záda, necítí. Tak čípak je tu vláda, když ty polaví záda, necítí, no no. Pohodlí limuzín a ženě haňba, za ně haňba. Tužba, šaply si miliardu, bez nějakých drobanců, mrchu v jaguaru, zbytek do Švajců. Tož tak se prachy rubí, já mohl jsem taky tak, kdybych nebyl blbý, ale estebák, potom tahle vláda, co mi polaví záda, necítí. Pak byla by má vláda, co tvý polaví záda, necítí. No, no. Z pohodlí limuzín a ženě haňba. Před třema nedělemi se tady Ziggy chlubil, že prý 26 králíků. Jak to vypadá dneska, Ziggy? No, oni, já nevím, co oni dělají, ti králíci, takhle, ale oni, to jaro na ně přišlo tak silně, víte, já žiju na Valašsku, na takové dědince, ale to ještě neznamená, že mi nevadí, kdo mi vládne a že si na ně nepřijedu do šláprou do Prahy. Protože já mám velký zásobníky na seno a na páječky a když jsem je kupoval, tak jsem si říkal, tak do roka, dávám jim rok maximálně dva, protože teď už můžu na dva dny do Prahy. No a dokonce můžu tady klidně i držet hladovku nějakou, protože dneska jsem zasvětil svého synka osmiletého a ten jak začne krmit tu moji havěť, tak se nemusíte bát, jedině o mě potom. Takže... Pořád jsme naštvaný všichni, že to tady je prostě taková hrůza, jako bylo hůř, jo, bylo hůř, byly otrokářské řády a byly tady tisíce let, ale já prostě, já mám rád toho Spartaka a tady tyhle pitomce, co šli proti proudu, co byli ti pstruzi, ne ti duhoví, co se nechají zakrmovat z pytlů a tu a tam jenom tak se podívají, jestli už si pro někdo nejde vykostit, ale byli prostě ti pstruzi potoční, co plavou proti proudu. Takže i tehdy se z toho dostali, i z těch otrokářských řádů, dostali se lidi ze strašných průšvihů. Takže abychom my se nedostali při takové dávce demokracie, že můžeme se srocovat a radit se proti ním, co jim províst, tak to už by bylo něco špatného. Tak řekni k tomu ještě slovíčko, já dám Kryla a budu se s váma loučit. Já bych chtěl Ziggymu strašně moc poděkovat, protože on vždycky opravdu přijede v pravou chvíli a myslím si, že vdechne takovej trošku jiný duch tomu našemu shromáždění. Minule jsem se dokonce sám vyvolal sem nahoru a chtěl jsem se s ním zpívat. Prý jsem zpíval, akorát vypnuli mikrofon. Takže Ziggy vám zaspívá ještě jednu písničku, já si to vydržím, tak mu ten mikrofon podržím. Tak pojďme na nějakou hezkou. Když tady byla řeč o Československu, o tom, jak ho tady rozbili. Podívejte na toho Kašpara, který rozbíjel Československo ze slovenské strany, jak skončil. A podívejte na toho našeho Kašpara, co jsme s něj udělali, kam si ho Moskva posadila, jak vysoko nad Vltavu. Sedí nám na hradě, prostě jezdí po světě, krade, čoruje, pera, jo. Nevím, za kolik má hodinky, to je zase další vrtok nějakých odborových bosů. No prostě, dokud nám budou vládnout tady tyhle ty případy, tak si myslím, že kde jaký průměrný člověk, který má čistý svědomí, tak má větší mandát než oni jít a zastupovat nás. Jo? Tady tyhle lidi jsou absolutně bez mandátu, tyhle lidi jsou bez studu a bez všeho. Já zpívám jednu takovou písničku, kterou asi znáte, ta je Pane prezidente České republiky, jo? A dělám na středních školách osvětu a tak když zpívám toho Kryla, tak tam i vysvětluju, jak to bylo, jak vidím tady toho nohavicu. A já jsem dovolil přetextovat poslední sloku, já už neumím ani ten originál. Tak vám to zaspívám, to je na klauze a je to hezký a krátký, jo? Pane prezidente, moja Aneška kdyby žila,
Ta by mě za to, že píšu ten dopis, tu patrně přirazila. Přirazila, řekla by Jaromíre. Pak krycím jménem Mirku. Jestli zas udáš kryla, bych tě zadusila, jak v kcankách sirku. Ale vy mě pochopíte, vždyť vy se nestydíte. Vy se hanbíte, vy se neštítíte, vy se nebojíte. Pane prezidente, já žádám jen kousek štěstí. Pro co jiného jsme přeci práskali přátelé na předměstí. Pane prezidente. Zigi Horváth! Měl bych se možná šát, že mám pero, ale Zigi snad takovej není. Tak dáme ještě jednu. No, takže dáme si tady tuhle písničku, jo, ta je hezká. Když nás to tu zpívalo 20 tisíc, v České televizi říkali, že 2 tisíce, no to nevadí. Slovy Bolka Polívky, já mám 20 tisíc tady, jo, já mám 20 tisíc tady, mě jedno, co ty máš tam. Takže Česká televize nás tu viděla 10x méně, ona věděla, proč to dělá, víte? Ono to je takhle, ony ty ryby smrdí skutečně od hlavy a ta Česká televize, tak její hlava je parlament, protože ten samozřejmě a prezident, ten taky dosazuje do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Kdyby neměli média pod palcem, kdyby spolu nepeklili a nelumpačili a nekradli a nebyli spojení v tom zločinu, tak by to byla otázka jedné noci, jednoho dne a všichni by byli v kriminále, s doktorem Rátem by se tak tlačili na celách, že by si nemohl stěžovat, že je tam sám. Ale to přijde všechno, to přijde. Jaro máme za sebou, jo, to dobrý léto. 21. srpen, to já vždycky trošku trnu, jestli náhodou jako ještě a dobrý, taky. Tak, jdeme na to. Z rozmáceného kostela v krabici s kusem mídla přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému. Tak vtiskl jsem mu do dlaně láhvičku od parfému. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A ne, mi ne, co mě čeká. A nemine. Pak hlídali jsme oblohu, pozorujíce ptáky, debatujíce o Bohu a hraní na vojáky. Do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se ji schovat, to asi ptákům záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A ne, mi ne, co mě čeká. A ne, mi ne. Když novinky mi sděloval u okna do ložnice, já křídla jsem mu ukoval z mosa zví. Já byl klidný, protože my tu máme Pepína Motla, to je zvukář, páni, šel kolem a měl nářadí, takže jsme zachráněni. Když novinky mi sděloval u okna do ložnice, já křídla jsem mu ukoval z mosazní nábojnice. A tak jsem pozbyl anděla, on oknem odletěl mi, však přítel prý mi udělá,
novýho z mojí helmy. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A ne, mi ne, co mě čeká. A ne, mi ne, co mě čeká. A ne, mi ne, co nás čeká. Nás nemine. Mám kamarádovi odpočinout s tou rukou. Určitě víte co, věřme tomu, že nás neminou ty špatné věci, ale neminou nás ani ty věci dobrý. Stejně jako ty, kteří teď se mají jakože dobře, tak to platí i na ně. No a samozřejmě, já vždycky, když se mám dlouho dobře, tak už se bojím, co přijde za průšvih, jo? A už jsou takový nesvůj prostě, říkám si sakra, co kde vybuchne a ono vždycky něco špatného přijde. A teď se dlouhodobě nacházím ve stavu, kdy se strašně těším a raduju z toho. Že určitě se to zlepší, takže cítím to v kloubech, cítím to v kostech, my jsme jenom maličkou kuličkou, která se prostě začíná různě obalovat, jednou je nás tu 20 tisíc, jednou je nás tu 200, ale pořád mám z toho lepší pocit, než kdybych byl odborovým bosem a přitáhnul jsem 150 tisíc lidí a řekl jim, že svrhneme vládu, uděláme nové volby, zastavíme reformy a už bude na světě dobře. Tomu nevěřil nikdo. Přátelé, proč sem lezu na tohle pódium, proč mi stojí za to strávit den na cestách? Protože vím, že tady tahle parta lidí říká velmi důležitou věc. Změna volebního zákona je úhelným kamenem jakékoliv změny. Musí se postavit volební zákon tak, jak už to na různých místech ve světě, o čemž nás naše chrabrá média velmi málo informují, jak už to tam funguje. Politické strany prostě budou velmi handicapovány. Tady tyhle zločinné spolky už nebudou moci svými janouškovskými dirigenty dávat tam své loutky typu Péma a dalších a začnou kandidovat lidi, který všichni znají, budou vybírány, opravdu vybráni z takových jaksi vrstev, kde víme jeden o druhém, z různých malých volebních obvodů na vesničkách a ti budou dále volit další zodpovědné správce naší země. A bude všemu konec. Pak se budou tito lidé odvolávat, bude tam i spousta zlodějů, moci chtivých, ale budou mechanismy, kterými se budou moci dostat zhodit dolů. A ne, že tady 22 let někdo bude krást, vytírat si s náma zadek a smát se a dělat volby takové, že řeknou, jestli nepůjdete k volbám, tak vyhrajou komunisti. No, to přece nejde. Takhle ze mě pravičáka dělat nemůžou. Jo, a takovýho pitomce. Radil jsem se kdysi se scénaristou Jirkou Křižanem, který napsal úžasné věci, je třeba zabít Cekala a další, popravili mu tatínka bolševici a podobně, zažil toho spoustu, dělal poradce na hradě Havlovi, pak dělal náměstka na policii a pak jel na Valašsko a pěstoval tam koně a pálil slivovičku. A ten mi říkal, Zigi, já nepůjdu k volbám, dokud tam nebude někdo, komu budu věřit? Já už nebudu věřit, teda volit někoho jenom proto, že krade míň, anebo že tamhle ten by mě zavřel a tenhle mě jenom okrade. A tak jsme seděli a asi po půl litru té výborné slivovičky říkám, Jirko, já ti nechci brát radost, ale já už jsem to zkoušel i takhle a taky ti mi to nějak neudělalo dobře. Tak jsme seděli dalšího půl večera a přemýšleli, co udělat a protože nás nic nenapadlo, tak Jirka umřel. Ale já už mám toho dost, že odchází takový chlapi, jako byl Karel Kryl, jako byl Jiří Křižan, jako byli jinší bardi, kteří se nedožili toho, že bychom dokázali opravdu vymést ten Audiášův chlív. A jak je to jednoduché, to už nám ukázali na Islandu, to už nám ukázali v jiných prostě zemích. Takže pojďme a vyžeňme je, nejenom ne, aby jsme nahrazovali tuhle vládu socanama, komunistama a dalšíma. To by bylo zlouže pod okap, pěšky jako za vozem. Bylo by zítra hůř než dnes a zase bychom se styděli za to, že jsme něco popletli a pokazili. Trvejme na změně volebního zákona a žeňme je svinským krokem od koryt. Takže, že prý se mám rozloučit písničkou, tak já jdu na to teda. Tak se rozloučíme jednou písničkou.
Furt samý prachy. Socani vyhráli jedny volby kvůli 30 korunám poplatku. No, je to úžasný regulační poplatek, když má někdo rakovinu a oni ho regulují a regulují a regulují, jo? Máti, když mi umírala oni na rakovinu, tak jsme nosili porád po těch 30 korunách a 90 za lůžko, simulantka jedna. No a takže nevím, co to má regulovat. Byl to fakt jako paskvil strašný, ale vyhráli na tom, na 30 korunách. Teďko z průměrné mzdy, ne z průměrné, ze mzdy, kterou dostávají lidi docela běžně na Moravě, jo, za dělnické profese, okolo 10 000 korun, tak by měli přijít asi o 700, o 800, o 900. Jsou to pro ně velký peníze, ale pozor, nedělejme žádné revoluce kvůli drobným, jinak budou mít cenu jenom těch drobných. Udělejme pořádek proto, aby se nekradlo, aby nahoře nebyzely miliardy a pak nemuseli lidi stonat dole a nést ty balvany na svých zádech, které v podstatě se tam kupí proto, že lidi jsou lhostejní k tomu, co se děje. Takže pojďme na ně opravdu proto, že krást se nemá. A mě komunisti ukradli víc než peníze. Ukradli mi kamaráda a to mi neměli dělat. A já mu napsal písničku Honzovi. Měl si recht jako hrom, když se tenkrát vytratil, a ještě větší v tom, že už ses nevrátil. Říkal si, bože můj, s kým tu chceš stavět ráj, bratříčku, pamatuj, seš tom až po okraj, snad ani netušíš, jak blbou pravdu máš. Nikdo je neruší, nesedí ani soudce vaš, to prase, vždycky jim nalitvem, jak tenkrát v únoru, a pak v tom zůstanem, posraným nahoru. Tak pozdrav za mě, bráško, v Kalifornii, měl skuráž, no a dneska už seš cool. Já si to tu za nás do dna vypiji, až v oči chce jít jim z Pacifiku sůl. Pozdrav za mě Golden Bridge i tu svou Marilyn, už slyším, jak mi říkáš, ty seš vůl. Když u flechů zbytky mládí propijím a 25 let ti držím stůl, komu chceš žalovat, naříkat, jak je to tu zlý, za koho bojovat. Každej si dávno urval svý, oni si to lidi hold asi zaslouží. Málo kdy závidím, jak tobě zalouží. Tak pozdrav za mě, bráško, Kalifornii, měl skuráž, no a dneska už seš cool. Já si to tu za nás oba vypijím, až v oči chce jít jim z Pacifiku sůl. Yeah. Pozdrav za mě Golden Bridge i tu svou Marilyn, uslyším, jak mi říkáš, ty seš vůl. Když u fleků zbytky mládí propijím a 25 let ti držím stůl. Takže moc vám děkuji za váš názor, protože někdy, přátelé, jenom postát chvilku na určitým místě je vyslovení názoru. Takže moc vám děkuji za váš názor, že si také myslíte, že by to mohlo jít lépe a že si dokonce myslíte, že byste tomu mohli napomoct a že se nestydíte to dát najevo tím, že tady přibrzdíte. Až nás tady přibrzdí trošku víc, tak potom já vám o té pravdě a lásce řeknu ještě, jak ještě se to dá udělat jinak, nenásilně, ale víte, ono, čekat, že oni sami s tama odejdou, neudělají to. A já si myslím, že zbraně si zvolí oni. My nechceme nic jiného, než aby uvolnili své pozice, udělali správný volební zákon a vzali je čert, jo? Jenomže, víte, ono tady nejde jenom o to, že oni ztratí své pozice. Budou se vyšetřovat ty jejich případy, ty věci, které tady páchali 22 let. Ti lidé, to není jenom o tom, že nevydělá tenhle týden už dalších 10 milionů nebo neodnese si sedmičku v krabici od vína. To je o tom, že se někdo podívá, kolik si těch krabiček zajímavých odnesl a kolik těch milionů je ještě kde. A ono se to dá dohledat. Ale to musí mít ty policejní týmy nad sebou trošku jiné vedení. To musí opravdu se vybírat trošku míň namátkově ti zločinci. To je chce sebrat
vybrat plošně, vyšetřit, prošetřit a pak už nám nezbyde nikdo s nikdo by nám vládnul. Takže hezké odpoledne, loučím se s váma. Vracím se do Zlína, ahoj. Zbyly mi dole asi 4 CDčka nebo 8, tak kdo by chtěl, tak rád vám je tady nechám v Praze. A pozdravuji tam králíky. Já jsem si nikdy nevymyslel, no ta revoluce tak bolí. Mě tak šíleně bolí ruka, že přemýšlím o tom, jestli s Milošem nezaložíme nějaký stojánkový odbory, aby jsme měli trošku lepší podmínky. Přišel jsi mě založit stojánkový odbory. Já předám slovo Milošovi, on už se na to třese, tamhle má kamarády policajty. Oni tady pořád stojí, normálně, oni nás snad mají rádi. A nebo se jim tak líbí, jak hraje Ziggy a nemůžou se ho neposlouchat. Tak pojďte blíž, kuci! Já se s váma loučím. A jen tady buď ještě klidně, já jsem jenom chtěl říct, kam ten Ziggy jede zase. Měl tady zůstat sama ještě, ale ono to přijde. Kdy bude hrát celou noc. A pak už tam nebudou ty gauneři sedět. A já se na to těším, protože ono to přijde tady u nás a v celém světě, protože to, co tady vytvořili, prostě nebude fungovat. To je založený na podvodu, na lžích a spoustu z vás, ano, na zlodějně, a spoustu z vás už to má plný zuby. A proto jste tady. A ono ještě hodně lidí spí a běhá do té práce, protože jim tam ten šéf klečí na krku a oni se bojejí, aby nestratili to svoje zaměstnání, kde stejně vydělávají pár kaček. Takže brzo přijde čas, kdy se lidi přestanou bát a my máme připravený dobrý akce, o kterých nesmíme mluvit do telefonu, protože nás policie odposlouchává, takže, ale my se nebojíme toho, že by nás za něco zavřeli, ale že by se na nás mohli připravit na to, co jim chcem tady vyvíst. Ale je to všechno, pánové, čestný a nikoho nechcem mlátit. Taky si všimněte, že už někteří policajti odcházejí, protože vědí, že jsme jakoby nenásilní, tak jsme slušní lidi, takže to je dobře, že to vědí. Oni už nás znají a my už jiný být nemůžem. Já jsem si taky kolikrát už teďka říkal, že bych těm gaunerům, co mě obrali, nejradši nechal rozbít hubu. Já už nemůžu prostě. A mě to štve, ale nechal bych jim rozbít tu hubu, ale už nemůžu teďka, no. Takže člověk pak dojde k tomu, že vlastně se změní jeho morální kredit a on ví, že na ně dojde. Dojde na ně jinak, protože já bych se chtěl dožít toho, až vemu ty jejich stavební deníky a řeknu, tak pojďte, kucí, sednem si na to, po mý pravici bude sedět borec z hospodářský kriminálky a bude mít jiný pravomoce než dneska. Ale klidně, ať to je od Lesiho, ale budou mít jiný pravomoce, protože dneska jsou to sekretářky jenom. Oni to takhle přeloží z kupičky na kupičku a řeknou, a tohle už nesmím, protože by mě vyhodili a tohle nemůžu, protože na to nemám kompetence. Takže to z nich dneska udělali, sekretářky. Chytějí ty malé rybičky, a který kradou možná z nouze, protože už jinak nemůžou, a ty velký pouštěj, protože platí ty jejich šéfy. Že jo? Takže takhle to je, vážení. Takže já nevím, jaký je program, nevím teda, Zdendo, kde pak seš, kamaráde, pojď to rozseknout. Já... Jak vypadá odpor Josefe? Jo, já ti podám ten mikrofon. On má Josef Housera, nějakýho na zádech? Ano, jsem slyšet. Tak, jelikož jsem dneska nepřišel sám, přišel jsem s Houserem a nemůžu asi ho nechat doma jako Ziggy ty králíky, že by ho tam někdo živil, já ho prostě musím tahat sebou. Tak nepolezu nahoru a není důležitý, jestli mě uvidíte, důležitý je, že mě uslyšíte. Takže včera, co se dělo v parlamentu, to jste slyšeli. Ještě vám jenom vás musím upozornit o tom, že tam oni pokračovali v trestné činnosti, za kterou už jsou oznámeni. My jsme totiž je oznámili 24.6. u nejvyššího státního zástupce v Brně za to, že nám porušují naše ústavní práva, a to tím způsobem, že páchají zločiny
proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů České republiky. Tak jsme to tam předali tomu našemu nejvyššímu státnímu zástupci a on nám už odpověděl, tady mám v té tašce originál odpovědi, a odpověděl nám asi tím stylem, že jsme neinformovaní, že on tam je jenom jako takový, že je tam jenom na to, aby on tam vyřizoval to, co poškodí ty jejich, jeho podřízení, ty vrchní státní zástupci a to. On je takový odvolací orgán, takže jsme mu to tam neměli nosit, že on chudák to teďka bude muset posílat tam, kam to patří. Takže my mu teďka odpovíme, že jestliže si myslí, že my neznáme to, co on, mají znát všichni ty státní zástupci a ty právníci, tak ať se nediví, že nevíme, ke kterému vrchnímu státnímu zástupci to máme poslat, protože v Praze jich má zase zatím tolik, že sám neví, který teďka platí. Tak my jsme chtěli, aby si to tam poslal on, jestli to bude Rampula, nebo já nevím, nebo ten Mečel a to. Když on ještě sám neví, kdo tady velí, no tak jak to máme vědět my občané České republiky, oni nám poruší ústavním práva místo, aby nám je chránili. A ještě pak ani nevědí, kdo to má tady vyšetřovat. Takže se to dostalo k městskému státnímu zástupci, no jenže potom, když se na to mrknul vrchní státní zástupce Rampula a říkal si, Hrgoc, tady je nějaká vlastizrada a tohle to, přeci to nemůže nějaký čičmunda na městě dělat, já jsem tady vrchní státní zástupce, tak si to asi přeberu, ne? To samé se stalo s Rátem, no když to slyšíte, ne? Ono tam jde o nějaký, já nevím, miliony, miliardy, jo, který se zpronevěřili, no tak on si řekl, no tohle to patří mně, nějaký tadyhle státní zástupce v Ústí. Oni se o to perou, jak o ohlodanou kost. No tak hlejte, takže podaný to je. A když už jsme byli v tom Brně, tak jsme toto podání na ty zločiny, a ty zločiny byly, mám vám říct, na koho byly podány? Ano! Takže jo, tak to jste hodný, tak já vám to zopakuju, ale vy už jste mi k tomu dali mandát 21. to bylo dubna, při té demonstraci, když tady byly odbory. Ano. A vy jste řekli, když jsme vám přečetli to oznámení, tak jsme se vás zeptali, chcete, aby jsme to podali, nebo aby jsme si s tím, víte co? A vy jste řekli, víte co, tak to podejte. Tak my jsme to tam teda podali, takže máme mandát od vás, od občanů České republiky. Ano. A ještě jste to stačili tady podepisovat, tak jsme ty vaše podpisy přímo tady z toho Václavského náměstí tomu takhle přišpendlili, ať si tam pan Judr Pavel Zeman počte. Takže teď to předal tady do toho, na to město, teď nevíme, jestli se to tam zdrží, nebo jestli to ten vrchní státní zástupce Rampula veme a konečně pochopí, že nám má chránit ústavní práva, nám občanům České republiky, protože jim to přímo nařizuje ústava České republiky. Hlejte, já se pořád motám kolem té ústavy. A víte proč? Protože vy tady bojujete všichni, tyhle ty tady za to, ty tamhle za to a tohle a odboráři za to a že mají málo na stravenky a zemědělci, že jim berou nebo nějaký dotace a tohle. Teď oni to jsou všechno občané České republiky a tím, co oni jim dělají takhle každému jednotlivě, tak jim porušujou vlastně ústavní práva. Takže občané, zjednoťte se na to, že musíte si uhájit občanský práva a udělat si tady takovou společnost, která bude schopná vám je udržet a garantovat. Tato kapitalistická společnost vám negarantuje vůbec nic, že ta je založená na vykořisťování člověka člověkem. Tak si nemyslete, že vám tady budou jako plezír něco dávat navíc. Ty z vás vytáhnu jen co můžu. Ano, ano. Dochází baterie nebo co? Ne, ne. Takže a teď jsme tohleto podali a teď si představte, že jsou obžalováni z těchto zločinů.
většinu a je to podle ústavy a my jako tady svrchovaný vládce a moci pán v této zemi máme být my občani České republiky a vy jste jedný takový chvíli své nepozornosti předali tuhle tu moc a vládu nějakým politickým stranám, jo. A teď vidíte, co vám tady z toho nadělali. Takže došli jste k tomu samému závěru, jako my, skutečná demokracie, NVOO, čtvrtý odboj. A řekli jste, takhle to s nima teda nepůjde. A odbory ještě furt by to chtěli nějak tak jako pitlíkovat. Já nevím, mně už to snad připadá, že oni jsou na tom taky nějak zainteresovaní. Když máte 100 000 měsíčně, tak jste zainteresovaný dost. No. Tak to se jim nedivím, teda. Miloši, teda to. Tak teď už vím, kde je jádro pudla. Takže, aby jsme se dostali k tomu. Takže my jsme to... 150. Tak to, až tady skončí, tak tam jdeme rovnou a hned si to s nima vyřídíme. Helejte, a ještě... Tak jsme to podali na prezidenta České republiky, jmenuje se Václav Klaus, protože on spáchal vlastizradu tím, že se nás občanů České republiky ani nezeptal na to, jestli chceme tu republiku rozdělit. No, není to posrání. Oni se nás ani, nás, moci pánů a vládců v této republice, nezeptají, jestli to chceme. Oni si tady z toho prostě dělají cochcárnu. Jo, to znamená, když se neřídí demokraticky a tím, co jim říká ústava, tak to nazveme cochcárnou. A co vy chcete, občané? Vy chcete demokracii, jo? A to chcete dobře. A víte, co to je demokracie? Demokracie se projevuje tím, že vždycky tam vládne většina. A můžu vám garantovat a přísát na to i na holej kupek, že demokracie na celém světě, když to tak vemete, tak vždycky bude tam muset vládnout lid, protože toho lidu je tam vždycky víc, než těch vykořisťovatelů. No a jestliže demokracie, jako demos, lid a kracie je síla a síla v sobě absorbuje moc a vládu, takže ta většina má vlastně moc a vládu a na celém světě by musel vládnout kdo pracující lid, ne? Protože vy je živíte. To nám bude vládnout lůza, se ptá Klaus. No, lůza. Ať jsou rádi za tu lůzu, že ji vůbec mají, protože bez té lůzy oni si neumějí vyrobit ani hajzl papír, aby si vytřeli prdel. A oni si myslej, že když nebudou mít ten hajzl papír, takže si budou vytírat tou ústavou. Tak jim pojďte ukázat, že ta ústava slouží k něčemu jinému. Takže obžalovaný je prezident, vlády, politické strany, Česká národní banka, PISKA, policie, státní zástupci, soudy a všichni ty vedoucí funkcionáři, který si tam oni navolili, který jsou z těch politických stran. A jsou obžalováni za zločiny proti lidskosti a důstojnosti a svobodám občanů České republiky, který nám garantuje nejen ústava České republiky, ale listina základních práv a svobod, která je součástí tyto naší ústavy. A představte si, že oni si ji tam připsali a v roce 91 ty, co nám tady vládnou, nám ji ruší, tak si ji schválili. Takže oni porušují to, co oni, co si v roce 91 přidali k té ústavě. Ale to není všechno. Pak je, jo, tady Miloš ještě to, já vám to pak dořeknu, ale Miloš má dobrý takhle připomínat. Já jenom chci dodat, že vím, proč kvůli tobě se zvyšuje odchod věku do důchodu. Protože takové důchodci, který takhle jdou proti vládě, nejsou potřeba, takže si to dořekni a musíme, než zapadne slunce, ještě víc. No a to vám musím oznámit, že už mě je přes 70, takže už můžu chodit na přechodu na červenou a jíst jedovatý houby. To mi nikdo nezakazuje. Takže, helejte. Tak, teď jsme skončili u těch, tak
ty jsme obžalovali za to, protože ústava nám k tomu dává právo a říká přímo, jestliže občanů jsou mařena demokratická práva a svobody, tak je má právo odporu. A Honza Korál nevěděl, co to ten odpor je, tak já vám to řeknu. Odpor občanů je to samý, jako když se sejdou odboráři a udělají generální stávku. A když udělají generální stávku, tak tam jsou práva a povinnosti těch státních orgánů, co musí dělat. To znamená, analogie práva a ústavy platí také v tom, že když jde občan do odporu, tak má ty samý práva a povinnosti jako ty stávkující. To znamená, že my máme právo, až vyhlásíme den a hodinu, kdy jdeme do toho odporu proti těm, kdo nám ty demokratické práva z ústavy ruší, maří a nebo znemožňuje, tak to musí vyhlásit přes své státní orgány, což jsou starostové obcí a měst. A ty to musí vyhlásit ve svých rajonech, regionech, i té poslední babičce, která tam bydlí. Protože to je její právo ústavní a oni jsou tam od toho, jako státní orgány a instituce, aby to lidem bránili. A ne, aby to znemožňovali, rušili. Takže jeho povinnost je, když občan oznámí, že jde do odporu, tak ty státní orgány, které jsou v těch obcích, mají využít všechny média, to znamená rozhlas, tiskoviny, všechno, a oznámit to těm občanům, dát jim přečíst to oznámení o těch zločinech, u čehož je podpisová listina, a když ten občan zjistí, že tam je všechno popravdě a že chce bojovat za ty svý práva, tak podepíše tu listinu a potom, až budou ty listiny podepsané, tak ty starostové, jo, a to vám ještě namnožej, protože oni to tam musí dělat, to, takže nemusíte si ty listiny nosit. Pak, až budou ty listiny vypsané, tak je vezmou a pošlou je nejvyššímu státnímu zástupci do Brna jako přílohu k tomu oznámení. A to je ten odpor. A až tam každá babička, co se v republice dozví, že je porušovaná ústava a podepíše to tam, tak věřte, že tam budeme mít víc těch hlasů, než tam mají teďka, co se s nima tady dohadují, nějaký ODS, nebo co tam ještě zastane, Topka, VVčka, a bejou se v prsa, že 2,5 milionu stojí za nima. Takže občané, máte to ve svých rukou. A nemusíte chodit nikam na náměstí, na ulice, stačí, ať vás seznámí s tím oznámením o těch zločinech, co oni páchají, vy to podepište. A až tam bude 5 milionů podpisů to nejvyššího státní zástupce, tak mu snad už bude jasný, že by měl něco konat, protože oni jsou za to placeni. A když nebudou konat policie, státní zástupci a ty soudy, tak ústava říká, že páchají ten samý zločin jako ty, proti kterým měli to zakročovat. Takže a další se dozvíte, když si přečtete to oznámení. Jo? A my jsme je přichytili včera, že oni pokračovali v té trestní činnosti a příčinou, protože tu vlastizradu chtějí páchat, že chtějí další část naší republiky předat Vatikánu, a to je jako když by rozdělili a ukradli. Páchají vlastizradu a to pokračují v té trestné činnosti. A jelikož jich bylo víc jak dva v tom výboru, tak je to organizovaná trestná činnost. Helejte! Je to všechno psáno, a co je psáno, to je dáno, občané. No. Typický právník placený od hodiny, no. To nezastavitelný důchodce. Máme nahlášený pochod před úřad vlády. Všechno, co bylo řečeno, zde mělo zaznít a bylo řečeno. A protože jsme před třemi nedělemi vydali mobilizační vyhlášku, byla zde přečtená a jsou zde lidi, kteří tu mobilizační vyhlášku dostali. Takže my se teďko sebereme
a půjdeme před úřad vlády pochodem s láskou a s písní. Takže Miloši, děkuju.